Jo. Takže asi takhle nějak vypadá, když se připravu, jako abych byl v konici. Mám příhodu dneška zase, jak říká manželka, trošku přehání všechno. S klukem jsem takhle cvičil, trošku spadl na ručičku, no a trošku, ani ho to skoro nebolelo. Manželka hned, ježišmarja, co? Krátka jsem ho vyšetřil, vůbec nic jsem na něm neschledal, jako, že by byl nějaký, něco, že by s tím měl. No, tak říkám, no, trošku přehání. Jo, oni už jsou asi tady. Miláčku? No, vidíte. Nazdar, Jardo. Tak co? Jen se podívej na kluka. Jen se podívej. Ježišmarja.